Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou B4 a pouštíme se do druhého cvičení. Jaké je zde zadání? Děkuji, že jste to přečetli nahlas. Já zopakuji. Přečti a napiš. Číst budeme delší článek, tak si ho připravíme. Nic ubíhat nebude, dokud to nepřečteme společně a nahlas. Na začátku věty nádech utečky, klesneme hlasem tím, že vydechneme. Tak jdeme na to. Je sobota. Pozor, tady je předložka, kterou musíme přečíst se slovem. Na ulici, ano? Tak nádech. Na ulici je Libor a Cezar. Nádech. Cezar je veliký pes. Tady je čárka, takže jenom malý přídech. Je celý šedý, jen packy má bílé. Umí prosit a dává pac. Rád nosí klacek. Libor mu ho hází daleko. Cezar klacek. Najde a donese ho Liborovi. Náročná věta. Jo, pozor, tady předložka se spojuje s krátkým slovem. Za to. Ano? Nádech. Libor mu za to dá piškot. Pak musí oba domů. A je tady začátek, takže celé připravené. Nyní vás poprosím, přerušte video, celý článek, alespoň ještě jednou přečtěte doplňte tady úkoly, no až to budete mít hotové, tak se vraťte, ještě přečteme a porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji, že jste poctivě přečetli, jste připraveni. Takže než se pustíme ještě do čtení, tak já tady si zvýrazním, na co si musím dát pozor. Na konce vět, takže tady na tom řádku jsou dokonce dvě věty. Tady je čárka, tak u toho se můžu trošku nadechnout, takže si to tady taky zvýrazním. Tady můžu si přidechnout i tady u spojky. A, ah, no, to jsem teďka řekl něco, co jsem ještě neříkal. Ale když si tam přidechnete, nic se nestane. No, a teďka ještě předložky. Na ulici, a potom ještě tady s tím krátkým slovem. Za to. Tak, možná, že bychom to mohli trošičku zvětšit, aby se nám to lépe četlo. No, a jdeme na to. Čteme. Nádech. Je sobota. Na ulici je Libor a Cezar. Cezar je veliký pes. Je celý šedý, jen packy má bílé. rád nosí klacek. Libor mu ho hází daleko. Cezar klacek najde a donese ho Liborovi. Libor mu za to dá piškot. Pak musí oba domů. Výborně, šlo vám to. Tak velikost vrátíme a teď se podíváme na řešení těch úkolů. Tak já to řešení tady otevřu, zvětším že nejdříve jste zjišťovali, jak se jmenuje tento chlapec. Informace jste mohli získat tady, na ulici je Libor a Cézar, tak jste si klidně nejdříve mohli myslet, že to může být i Cézar. Proč by se ten kluk nemohl tak jmenovat? Ale dál je napsáno, Cézar je veliký pes a bylo rozhodnuto. Libor, postupně jste napsali, l i -b -or. No a Cezar je veliký pes, tady máme psa. Cezar c e z a -r. Čárka tam je, výborně. Ještě jeden úkol. Je tady otazník a u něj otázka. Kdo je Cezar? Měli jste tady nápovědu Cezar je. Takže jste podle této nápovědy vyhledali tuto větu Cezar je a chybělo tam veliký pes. Takže jste postupně dopsali veliký V-L-I-K-I -I. Pozor, tady jsou dvě I, jedno měkké, jedno tvrdé podívali jste se, ano, že pol, něké i pok, dlouhé, tvrdé, za mezerou pes, p, -s. Nezapomněli jste na tečku. Máte to tak? Výborně! Takže jste zvládli druhé cvičení.